Ahoj, jmenuji se Daniel a jsem tady s prvním dílem ze Dead Bomb, jsem to zkoumal. Ahoj, ahoj. Dneska si předvedeme tady tu free to play střílečku, která je teďka celkem populární, nebo no, aspoň doufám, že je, protože to hraje polovina mých přátel na streamu. A je to takový mix Counter-Strike a Call of Duty možná. A Team Fortress bych řekl možná ještě. A Team Fortress taky celkem. Protože to celkem dost rychlý, nemusíte tady stejně, no vlastně vůbec tady nemusíte mířit. Vlastně sniper, toho jsem ještě neskoušel, takže nevím. Já taky ne, což teď... si musíš ho taky do toho stoužit. No, no právě, což už jsme mohli představit, jak se to dělá. Jak to funguje. Kubí, čekávej. Co? Jo, promiň, já tady mám nepřátelé konce. Jeden z nich seš určitě, to je. Že Kuba teďka bude trošku zapovat, ale on... On jakoby, jak se musí soustředit, tak nezvládne mluvit. No, stejný Daniel, já se za něj omlouvám. To stejný já, hovořím, dost zajímavý díl. Nicméně, funguje to tím způsobem, že si vlastně postupně odbíráte ty postavy za herní měnu, kterou získáte za každý zápas a za daily objective, který dostáváte každou hodinu a půl snad, myslím. To nevím, jaký tam interval, to nemůžu potom, ale asi jo, jestli to tak není, tak pak můžete řvát na něj. A můžete řvát na něj potom, protože on mi to tak hodně. My jsme se tady základní třídy, ten medic, assault, support, sniper, heavy možná, nevím, jestli se to no počítá. Je tam v podstatě heavy ten s tím rotačákem, no, bylo by se tak počítat. No ne, a do jaký třídy se bere, je to jako assault, nebo se to třeba jako další třída. To teď někdo zabil nožem, což... No ty, to... Já jsem tě nezabil, no. Já jsem nikomu kus mi dal. Jo, no, tak to jsem to já. Mě to bylo třeba, ale jsem zabil. Naprosto vinej za to. No, jsou tady zase základní třídy a všechny základní třídy se vylepšují pomocí karaty, takže se jako Hearthstone. Skoro trošku přeneseně, ne úplně jako doslova. Protože ty karty mají různou raritu, různou cenu. Buď to si můžete koupit za reální peníze, ale nemusíte hnedka vyšet hlavu někam, že to je pay to win. Protože tady za ty zápasy dostáváte měnu. Právě tu herní karty, za kterou se dá kupovat ty karty a není to až tak těžký, já jsem to vydělal celkem snadno, Kuba si za jeden zápas jsem podařil si vydělat docela dost tisíc. No asi 15 tisíc, no 16. No já nevím, jestli to nebyl nějaký bonus, ale tak něco se říkat, že je možný si za zápas vydělat 15 tisíc, protože to si myslím, že zase není, když jako jedna třída stojí 50 tisíc a za zápas bychom se vydělali 20. Tak... No já myslím, že to byl nějaký bonus, určitě. Ale dá se, když uděláte taky ty mise, nebo hrajete aktivně, že třeba i vyhrajete, tak třeba tisíc až dva si můžete vydělat celkem v klidu. Jo, akor když vyhrajete, tak je ještě víc. No, nejdražší odehnout si toho, tu postavu jako takovou. Ty karty jsou celkem potom v pohodě, protože je můžete pak zkombinovat. Třeba tři, co nechcete, jakýkoliv. A ono vám to dá jednu kartu tý daní třídy o level vyšší, což můžete pak celkem v pohodě nagrandit. Potom lepší tu kartu. A navíc na začátku po zaregistrování dostanete asi 50 tisíc nebo kolik. 20, 30, já teďka nevím, to si tak nespomenu. Jsme teďka stříjem do Kuby, on se tam schoval, což... Okay, on se tam schoval, tak... Nechce umřít třeba taky. No... To je nějaký neviditelný to. Hráč. To je možný, protože tady ten přece ten... ne ninja, ale víš kam jsem tam. Phantom, nebo tak nějak se jmenuje. No, Phantom, přesně. Phantom. Ten masakr je tak. Spocej určitě. No, mě zabil ten Phantom, ale jsem dal tolik životu, že ho pak někdo dorazil. Ale nezabil ho úplně. A díky tomu, že jsem medic, tak já hraju teďka za Phoenixa. Toho dostanete, pokud se dostanete teďka do hry, asi ještě ten měsíc, myslím. Tak ho máte zbrnit. A on má schopnost se oživit, když umře jednou za, myslím, minutu. Oh, no. To je celkem vyvážený, to je v pohodě. Jsem si teďka vzal, to je to mě usmažil ten laser, co má Kira. Jo, Kira je teďka ve free rotaci, což vlastně funguje něco jako, jestli jste hráli Heroes of the Storm, tak... Já nevím, jestli to má každý... i LOL takhle, nebo? Nevím, jestli to takhle, já jsem to hrál jenom jednou. To nemá, to má všechny otevřené. No a moc do toho neprnik, takže nevím. Ale tady se to mění, já myslím, že každý týden se to mění. Já si myslím, jestli každý týden nebo každý měsíc, já myslím, že každý týden. Myslím, jak to může být. A tak si můžete zkoušet všechny třídy, co tady jsou a myslím, že
není to žádná vyloženě špatná, je to ani žádná vyloženě nejlepší. Když bude to hledat best squad, tak asi nejde ten nic pořádný. Si myslím, že to jak to každému vyhovuje. Bože. Jak to jde? Moc dobře ne, jelikož jsem to opravil, to EV, a ono stála Kira hnedka milimetr vedle předtím, já jsem ji nevěděl, ono to pustila ten orbital strike okamžitě. Já bych ho mám zastavit, pokud. Co ti už máš tať? Bože. Trošku usmažíme. Pojď trošku. Ne, au. Zalo jsem tě přesto? Jsem dostal kriketovou pálku. Což nebylo příjemný, kde jsme. No co kam vidět na Phantom, ale to je něco jako v plán slidu sem. No já vím, ale jako, když se to takhle rychlí, ta bitva, děje se tam milion věcí najednou, tak to ztratí školu. No takhle v noci je to celkem v pohodě, když tam jsou ty světla, tak je to hodně vidět, že to světlo tam divně kličuje a jak se to hejbe, tak potom to poznáš docela dost rychle. Mm-hmm. Ale ve dne bych to asi nechtěl zažít, no to myslím, že to líbilo. Tak moc omluvám, že teďka nevyšlo dlouhodobu nějaký video, protože Kubu doma vytopil. No bohužel, to je skvělé, takže jsem přišel o modem v podstatě za tu dobu. No a chtěl totiž Kuba mít doma takový domácí bazánek a to se vlastně zřídili. Že se to asi neděje srandu tady z toho, ale to nebylo vůbec vtipný, no není to už. Kdybyste to viděl. Přišel o modem, takže jsme nemohli nic natočit. Bohužel právě. A neschovala těžká chřipka, takže. No. Myslím, že stále rýmečku, jo. No, právě. Má to z botech. Nič to. Jak mluvím, tak já se nesoustředím vůbec na to, abych mířil pořádně. Jo, ty myslím, že tam pomáháš, nejsi to nezvykáš. No. Já to mám teďka duel s jedním hráčem. Tak doufám, že umřeš. Jo, hned po tebe. Jo, vidíte, kam asi máte odníst vlastně, to je super. Právě. Mám má tak naprt tým, že tady nikdo není. Kde se to má odnášet? To jsme začali dobrou bitvu včera, ne? Tady v tom. Jo, tady, ne, to byla na jiný mapě. Není. Kubí, tě vidím. To je hezký, že mě vidíš. To je to bez těla. To ti nebylo spotný, ale. Jak se musím rušně mířit s tím laserem, tak to bylo jedno střílet. O, počera to. Jsem tam healoval lidi jak blázen a já nehraju za medika radši. Jinak asi jste pochopil, že hráme objective mod, což má udělat prostě nějaký úkol na týden. Mm-hmm. Oni se průběžně mění ty úkoly. Já jsem nechal obránce, myslím. Jo, já jsem obránce, Kuba je útočník. A jeho úkol teďka je, že má odníst nějaký EMPčka sem ke mně. Respektive k tomu bodu, ale tím, že tam stojím já, tak jsem řekl ke mně. No děkuji, že jsem řekl, že tam stojíš. Nevadí, já ti řeknu, kde všichni, kde stojí. Oh, bože. Zabiju hráče a spadne mi pod nohy granát od vašeho týmu. Což mi nepomohlo samozřejmě nějak. Co mě, máme teďka 5 minut na to udržet, tak Kuba má 5 minut na to v tom doníst. Zatím to nebude nesmít, takže můžete vidět, jak je Kuba šikovnej. Jakože není. Tak jsem se vůbec toho našel toho Fátima. Přiběh na rovnici došlo sekat. Jsem si to říkal. Tak to je jeden případ zesta. No to já jsem teďka snadal se 20 hráčů. Došel tým. Jo? No jasně. Kde ten objektiv? Nepodem. To tady myslím. O bože! Ten nejdr, ta holčina. Je úplně děsná, no. Protože já jsem si zjistil, já nevím, jestli to udělal ten hráč, nebo to tak je, ale když vypadá, ono to je pravda, že když umřel, jak hodí granát pod sebe. No. No, což je skvělý, opravdu. To
to něco jako v tom, jako v Kodově. No, to bylo ve starých Kodech, ale no. I myslím, že Modern Warfare 2 to měli. Že to bylo jako, a byly tady ještě jako umře. Mhm. Se divím, že to dali pryč, upřímně, jako Rasmus Black Ops 2 třeba, nebo to. Já taky. To celkem... A takže se tam to bylo trošku jedno, zkaření těch to všechno. A to je upřímně takový hodně jako... To říct, takový hladný kill s tím. No to jo. Víš, tam se člověk vyloženě nemusí snažit, to spoleháš jenom na to, že tě někdo zabije a toho zabije, jo. Já vzdách ne, moc nejde, hoši. Jste nadal ani jedno. Tak jsou určitě nějaký slačny u nás, kůjme. Ale, ty mi se celkem ukradený. A sakra, jsem si hodil pod nohy, až tak. Já teď už mám věřit, že to vyhrajeme bez problému. No, já potřebuji ten objective sebrat, takže... Jste mrtvý, ne? Půlka týmu pošel. Jo, v podstatě. Já mám teďka to nejlepší zbraň, co jsem kdy mohl mít na Skyhammerovi, takže jsem spokojený. Ty máš vlastně toho, viď? Toho stříbrnýho. Aha, i Fimexa mám stříbrnýho. To jo. To jsou rady teďka, ne? Čím lepší. No je to v podstatě podle železa. Jo. Začíná to myslím od olova a jde to až nahoru po kobalt. Přesně tak. Ono není na škodu vybít celý ten tým, protože potom, když jdete všichni společně, což by v většině případů potom jdete. No to by měli, ale to tak, neděje se. Tak je to potom dost nepříjemný. Protože když jdete všichni, tak tam většinou nabíháte po jednom, což se dá obránit celkem v pohodě. Už jenom 2 minuty, ale to vyhraný. Myslím, to vypadá docela, že to zvládneme. Ježišmarja. We have the objective. We have the objective. Co znamená, že někomu spadnu, že vlastně ten objektiv. Já nevím, to dvojitý mu je takový zvláštní, jako on třeba nese ten květ, ale skáče na to množství jako dokola. Já taky nevím, proč oni to odnesli na to nejhorší místo, na který mohli tady. Jo, to jsi zabil, super. Já vidím, jsi mě zabil teďka. Máš celý život. No, víš to oni, že nesou ten jako tu věc a furt tam skáčou nahoře a nechají se zabít tam. Když to kdyby třeba někam vběhali a udělali trošku chaos, pak tam běhla ta další půlka týmu, to byste tam možná zvládli. To bys chtěl moc, ale zase od toho týmu. No to jo. Náročná operace. Přesně. Tak, to musí, tak já to zkusím udělat tentokrát tady. Jinak taky jsou tady samozřejmě klasický mody, jako je Deathmatch, která to se nazývá Execution, nebo Executive, nebo co takový, Executive. Určitě. Ježišmarja, to je od... Ah! Dobrý pokus. Ale aspoň jsem se dostal dál, než celý náš tým dohromady. To zároveň, to každopádně. Kolik máme času, ježiš? Jako ona, kdybyste tam šli všichni, tak nás vybijete, jo? Jo, samozřejmě, jenže to bychom tam museli jít všichni, první si, že? Ale jakož tam nejde nikdo, tak to je těžký. Já se budu prostě držet u nějakého hráče a to. Protože budu spolehat na to, že umí střílet týpek a... Což je blbej spolek, samozřejmě. A už jenom 8 vteřin, to už tam můžete spolehat. 3, 2, 1, je to tam. Hezky. Já jsem se aspoň jako jediný z našeho týmu snažil to tam donést ten objektiv nakonec. No, jo. Oni vyloženě, oni se vysponovali a běželi už dopředu, ani se ho nevšímali toho kufru nebo co tam máme odníst. To naprd, no. Já taky nevím, proč prostě dohromady neběhají všichni kolem toho s tím objektivem, nesnažili se ho tam dostat na to místo. No jedno jsme to hráli tak, že vždycky ten tým celý se nechal víceméně zabít a šli tam vždycky všichni jenom jakoby najednou, což, což bylo dost náročné to udržet. Jo, to bylo to, jako to souhlasím. To bylo ale zase jako dobrý, že se mi líbilo. Tak vidíme. Tak jsem měl vlastně výsledky, jestli tam Kuba nechal, já jsem dostal asi 280 kreditů, což není moc, protože jsem neměl žádnou misi. Já jsem taky nějaký dostal, ale zapomněl jsem po několik. No, a tady teďka se vybíráte, nebo hlasujete o tom, jakou další mapu si zahrajete. Přesně tak. Myslím, že ono, ten mal tam je vždycky furt stejný. Když si prostě lezete na server s objektivem, tak máte furt stejný. Tak to bude vždycky ten... objektiv jenom. Jo, furt nám rotujete tady to. Což takové. Podle mě je stejně nejlepší herní režim tady v té hře.
Mně se taky nejslíbí, no. Pak je tady ten extermination, nebo extinction, jeden z nich. Tak to je v podstatě jakoby standardní deathmatch, kde jsou dva týmy proti sobě a mají se vybít navzájem. A jsme spolu v týmu, mimochodem. Skvělý. No, to bude skvělý. To se prohrávám, protože... Takže všechny prohry můžu házet na tebe tentokrát. Tak tam ten tvůj tým vlastně vyhrál kvůli to, prohrál vlastně kvůli tobě, že jo, takže... Jak mohl prohrát kvůli mě, když já jsem se snažil jako jediný tak. No, právě. To je špatně. Ježíš, defendování. No. Nechceš to zát? Co? No. Ježíš, ono kolikrát to defendování je jednodušší než, to, než ten útok. No, většinou, no třeba teďka jsme hráli tamto, jak s těma MPčkama, tak si myslím, že to defendování je mnohem jednodušší než, než ten útok. Chybaj. Co to sekáš? Pojď. Jsem pálku. Já nevím, jaká to vlastně hra, jako je to anglická hra? Já nevím, kdo to dělá tady to vůbec. Šmara, 40 granátů na mě vypadá. No, není tuka. Koho máš? Skyhamra. Je dobré, má dobrou tu zbraň. No ten stříbrný, co mám já, má skvělou zbraň. Jo? Jo. S tím zabiješ na pár minut vždycky. Rest, please. Jo, prostě tě o tom udělali. Nebudeme jak tady mám o to, rest plus. Omg rest, you noob. Zatím máme zkušenost takovou, že když tady mluvíte, jde třeba do vysvětlu, tak je to docela dobrý. Většinou je to v pohodě. Bože. Mě zdevastovali úplně. Já potřebuji healera, chci dedikovaný, a tady seš. Kaš, já nejdu seš ty. Za tebou. Jo. Ježiš, to je Rhino. Jak jsem mu říkal, ten Valky nebo? Já se jsem nedělal pacel skoro celý zásobník a mu to ubralo tak polovinu života. To by zabít nějaký hrača. Začíná iritovat. Tak co? Jsem tam na něj skočil v nožem, s nožem, ale bohužel jsem tam tři nahoře na té platformě. Jsem si ani na prd. Na healu a resu jak ti veď. Jo, to je nejlepší, co můžeš dělat. Ne? To je taková poslední podpora, no. Jo, já jsem zapomněl, že máme bránit, ale nikdo nebrání od nás. My všichni lítali za nepřátelama. Co to bylo? Vůbec nevím, kde se to vzal. To byl... Jo, to byl to, jo, on to udělal quick chat, to byl emote od té postavy. Ah. No, to je zbylo úžasné. Je to. Jo? Jo. Je ještě lepší než Kira, co tam máš? Určitě. Tak to, tak to střílí dávky totiž. Ale s tou vyložím, že střílí přes půlku mapy to zabiješ toho hráče s ním. A nemusíš mířit vůbec nějak, nebo to. Za tebou. Jakože přestal, přesně to. Já tam. To. Budem to bránit tady. Oni to budou bránit tam. Skokám. Vyházal všechno munici, co jsem měl. Bože, to byla, to je nejdr, to je nejdr. Oh. Jo, má to granát, to má, že když umře. No, no, no. Hm. Oh, bože, je tam bomba. Co mám jsem dát? Byl tam C4. Tady já, zleva zprava. No, snad to stěnou defuse not. Snad to já. Jo, hezky. Jsem zabil Rhina právě, to je tím to zbraní se mnou. Wow. Myslím, že tam není friend of fire, co? Pak to napravil tam. Jsem si chtěl informovat o tom nepřítel vedle tebe, ale pak už jsi byl mrtvej. Ah, vezmu si oba Phoenixa a rushnem to. OK.
To mají ty turety, to teď máte někde vyhodil dva. No, to mám bušvaka. Oni říkají, že docela dobře ten ty objekty. No, já si chci otevřít strouka, ale strouka. Vždycky to řekneš. Já to řeknu pokaždý, protože to pletu furt, no to tak zní i dokonce to. Tak pojďme, vaš. O, bože můj to. A to bylo vše. To nevadí. To napsal. Tak můžu teďka ukázat, kolik to dá těch penízek, a když to bylo asi dost málo. No to je, tam bylo vidět i předtím, jako. 67 jenom. Já jsem dostal 66 teďka, včera jsem dostal 69. Tak jo, tak já to bych to teda se zatím ukončil. Je to jenom takový krátký představení, že bych řekl pravdu, tak mi se docela mluví. No můžeme ještě jeden do třetíce. Jo, myslím, že docela mluví, to mluví u té FPSky. No samozřejmě. Já to moc nezvládám. Ale ty další jsou navíc mám je na stejný brdo, ty mapy se jenom, ty objektivy se tam jenom trošku mění, ty mapy se jde trošku upravovat. Tak dáme ještě jednu. Dáme ještě jednu, tak třeba Underground, to není špatný. Ne, to je dobrý. To je taková ta standardní mapa, to je ta první snad se ukázala. Ano. Jo, krátko, ale začíná až za půl minuty, tak to Kuba střihne tady. Tak a jsme tady zpátky zase. Přesně tak, už se nám to načetlo, takže. Super. Tak jsme proti sobě teďka do dněle v jiným týmu než já. No, ono se to vždycky prohodí a není moc možné co vrátit. Ale ono to není fixní, my se nemůžeme nastavit, že budeme prostě vždycky spolu v týmu nebo to. Ale tak s tím je to furt vlastně, myslím, ne, tak no, je to plná hra? Je to beta. Jo, beta bylo dobrý, tam to vidím. Tak tam třeba přidají něco. Kuba je teďka zase v týmu bazooky. Teďka obránců, což byl vlastně i předtím. Tak jsem se taky úplně toho rejna, to je super. Ty bys měl? Ty bláho, ten to bude drtí tady. No sakra. Jsem začal zneškodňovat bombu, zabil jsem tam bušvekra. A pak to nedopadlo dobře, ten zbytek. Kam tady je ten Rajna? Jsem ho zabil právě teďka. To je právě skoro nezničitelné. Není nic s tou mojí zbraní, není nic. Ne? Je to hodně slná? Ne. Já je stačí. Jo, se to musím pak to... Co? Vy jsi slyšel, jak tady boukám do Ečka, tak to jenom házím munici. Jo, jo. A to zbyl tady? Tam něco je tým teda, co to bylo. Oni vůbec nedají ty objektivy teďka, tam by tým. Dělaj, vaši. No, ten můj. Dělaj, blázni. Ježišmaj, oni zavřeli. Oni si tam zavřeli u toho objektivu ty vaše ty dveře tam. No, a já jsem umřel, bohužel kvůli tomu. Vaše vina? To zní jak... Jo, vašeho týmu. Já jsem rozděl vaše vina, to zní jak nějaký japonský městečko třeba nebo co takový. Třeba, že to je vaše vina. O, mě zabil někdo, co měl zlatou tu kartu. Jenom... To jsem ještě nikdy neviděl. Tak kdyby měl kobalt aspoň, že jo, tak jsem to řekl. Aspoň to je nejlepší, ne? Právě. Já jsem se rozhodoval, jestli toho hráče zabít nebo ne, aby to, pak mi došlo, že bude mít rychlejší respawn díky tomu. No a někdy pak se přijde to oživit a to už potom. No, když ho necháš, vlastně on byl prakticky na naší straně, kde se spawnujeme, takže tam nemá šanci ho někdo. Jo, oživit. To potom je dobrý, no. Jsem ho tam nechal válet. Ale málo kdo lidi to dělají, to je to. No, protože je to chytrý, protože pak mu trvá díl se respawnovat. To znamená, že ten tým má daleko díl od sebe vlastně. No jasně, ani se nestalo, jako když mě tak někdo nechal, že ten tak většinou vždycky dorazil. Mně se líbí, defend bot za náma, celý tým běží na druhou stranu. No i máme destroy pump, ale všichni jsou u vás? No. Z jakého důvodu? Právě mě to ukazuje ten... Jo, aha, on je to za náma, dobrý. Vy musíte přejít přes nás, kde se spawnujeme, přece to. Jsem tam právě zlikvidoval celý váš tým nahoře. To jsem byl já mimochodem. Že jsi spokojený, jo? Skoro jak jsi v
velice, velice, to je dobrá kartička. Mě zajímalo, proč věnoval, mě dožičit to pompu, protože to čeje tady u vás. No protože to jde skrz nás, musí projít. Ta pompa je tam vzadu? No to je za náma, přesně. Aha. Tak je zmotaný. Jo to. Oh, si mám zabarají na vašeho, jenže tam byly asi čtyři další hráči, už jsou u nás tady. Že už jdou zničit tu pumpu nabojit. Ten Rayno strašně rushuje od nás, to je hrozný. Já nestihám healovat. No to je blbý, protože on sám o sobě sice je silný, ale nevydrží nic sám samotný. No. Jako já ho zabiju sám, to na čtyři, ty čtyři dávky z toho zbraně, co mám. Což nic není. Takže... Šmeje, zase na mě střílí se před... Tak pojď. No, co? Bude. Jo. Bože, odkaď střílí? Tam je taký malý okýnko na straně. Já jsem ho neviděl, to je taký pidi malý okýnko. Od toho mě zabil to. Ještě nemáš Rhino, to on tam chod sedí. To je blá. A kdo hýle, myslíš? No, řekl bych, že s tím máš něco společného ty, že nám podkopáváš náš tým. A už to jsem tak, to jsem tam udělal celý tým. No to je chyba, ale. Že teď někdo zase nakrání ty objektivy. No teďka děláme to, co máme u mě zase. Ježišmarja. Já vidím zase vašeho Rayna, že už běhá tak. To zdáváme. To měl být... No, bože. Měl být surrender možnost. Cože? To něco zabil, já jsem oživoval a ne, to něco klíkal a umřel jsem. To bylo jako tak proxima. God, ty. To je neschopný tým. To máš? Jo. No. Nah, hezky. Co jsem to udělal já? Protože oni všichni u toho umřeli, já jsem je tam chránil, ale já říkám, dobrý, on to bude, on to přestal v půlce disarmovat. To, a pak si stoupnul, nechal jsem zabít. To. Čekaj, kde je ten? Tamhle. Kocinál. No tak, to zvládnu. Jsem potkal vašeho Rayna. Čím je chlapík? Rozumíte si? Jo, určitě je to. My se domluvíme vždycky přes olova. Počít. Jsem chtěl oživit tady hráče, ale on si špatně si lech. A... Musel jsem trošku vysoko, jak jsem tam vyskočil, tak mi zabili. Když byl medic, jenže já jsem jediný medic pro ten tým, to nestíhám vůbec hýlovat. No to je blbý, když jenom jeden to. A tím, jak oni nejsou u sebe, tak já chodně mi na těm nejlepším hráčům, takže... Na ty, kterým to nejde, trošku kašlu. Má to docela dobrý zvuky, musím říct, ale tohle, jako jsou taky příjemný. Musím taky uznat, no. Nejsou velmi nějako špatný. Hadek, kdo zabil vašeho Rayna právě? Hadám, že ty? Jo. To je s takto zbraní, to jde jak pomáct, ale zabíjet to. Jo? Mhm. Sakra. Já jsem jediný, kdo vyloženě stojí na tom objektivu a zabil jsem tam všechny vaše hráče dokola. Já jsem koukal, no, že jsem tam byl jediný.
No, já jsem to držel, to zuby nechty. Oni všichni ostatní, co zalzí, to někde byl výkda. No. Není to kvalitní týmu spolupráce. A ne, půlka týmu někde tamhle v rohu zalezla, já jedinej sám na objektiv. Ale ještě 6 minut, to musíme vydržet. Což se nemusí zdát jako hodně, ale je. No, myslím, že mi to zvládnem. Opravdu? Mhm. Tak jako, já ti neberu ten nápad s tím, že si to, myslím, že si to můžeš, víš co? To my nemáme jediného medika na týmu? No, to dobrý teda. Doufám, že já ho dělat nebudu, ale tam takhle. Potřebujeme damage tam mít, to na obrně. Ale koukám, oni ty hráči od vás se snaží být chytrý. Snaží. Jakože, chtějí jít, víš, třeba zadem nebo to, ale ne, že by to nic pomáhlo. No jednou jsme se tam dostali, ty gumpě. Takže my se tam dostaneme po druhý. Máme 20 levelů tady z toho jenom. Že sedím na tom objektivu, protože já zabijím vyloženě každého, kdo se k němu přiblíží. A jenom se na něj podívá špatně, někdo od vás tým. Ten náš to máš rejnou docela tuhej. Musím si nechat. Jo, jako, dej jim to. Mhm. Akorát došla munice a oni se schopní mrdit náboj. Dej V2, dej jenom. Já si myslím, že spoustě hráčů totiž nedochází to, že když tam náš ten příkaz, tak to vyskočí nad tím hráčem, ta ikonka. Jo, jo. Co potřebuje? No, oni si to asi nevšímají podle mě, no, spolka hráčů. Když nebo jim to třeba nebojí, že to jsou jako by to nevím, že? Se celkem divím. Třeba víc mediků, teda to fakt nedávám, když oni se rozeběnou na milion stran, tak zvládnu hlavat. Prostě ty lidi jenom kolem mě, což jsou tak 2-3. Ešmanda. Chcete, že nás drtí to docela. Když máme takový... Stagnuje to hodně podle mě teďka. No to je furt nahoru, dolů, jedno jste dobrý, jedno špatný. Revive spree, to jsem ještě za nikdo nedostal revive spree. Vždycky jsem killing spree, ale nikdo revive. Tak už tě zabil někdo několikrát za sebou, ty jsi zabil? Ne, já jsem revivenul asi 4x jednoho hráče, co padnu. Padnu a jsem revivenul, padnu revive, padnu revive. Oh, bože můj. Kdyby tě tam na něj, tak by se mohl týdět dvakrát. No právě to, já vždycky to zachráním v poslední chvíli tu bombu. Že oni ostatní, místo aby to šlo defusenout, tak oni si stopnou před ten objektiv dolů a střílí po vás. A nikdo tam nesadí u toho, aby to defusenout. Nechápu tu logiku zatím. No to až to zkouším, ale já mám tak strašně malý damage na té hlavní zbraní, že je to celkem k ničemu. Ty jsi support, ta tvoje zbraně skvěla do úzkých různých koridorů a to, ale nemám reálku. No já s tím musím vyplácat půlku zásobníka, abych skoro zabil. Právě ta tvoje zbraně na dálku je úplně k ničemu v podstatě. Už se trošku bojím, že už to nezvládnem. Už je málo času. Ale ten tým by to zvládnul, no. To jsou 2-3 lidi, co prostě skáčou furt prostě pod rámy, ten jeden. Že se nedrží prostě v těch skupinkách. Přišmarja.
skutečně zabila asi po čtvrtý proximity mina. Docela napínavý, musím říct teďka. Tak stávej. Myslíš, jak učitel tělo cvikl jsem? Předělání. Super. Já jsem první v tom našem týmu. Já se nedivím. Já u nás strana, ale řekl bych, že se mi daří docela dobře. Tak kdybys nedefusnul dvakrát tu bombu, tak už to prohráli. Právě. A kdybych nezabil půlku vašeho týmu, pokud když se sem přiblížil, to není. Takže je zvláštní, že to že to balancuje ten tým podle levelu, jako co máš. No ono asi ne, to, já si nejsem jistý. Já jsem, víš co, to není oficiální někde napsaný, takže... Jo. Těžko říct, jak to funguje. Ale škoda, byl to pěkný zápas. To dal to dost nadějně. Ještě, že mě mají. Co? To musím poznat, že ano. Ten Rajnovaček tam rašoval. V posledních vteřinách. To bylo úžasný. Což ty je tam, že tam stojíš? Aha, tak tam jsem byl prakticky celý zápas. Já jsem držel sám ten objektiv, že by nechte. Pěkný. Děkuji. No, teďka jsem dostal 70 těch kreditů, což je pěkný. Já jsem dostal 1258 teďka. No a co tam máš? Bonusy? Missions, co tam máš nejvíc? Jednu misi jsem udělal, ale zbytek je z toho, že jsem vyhrál. Máš hrozně moc? To je zajímavý. No, protože když vyhraješ, tak dostaneš hodně, hodně moc kreditů. Jo. No. Tak jo. A myslím, že tady to asi ukončíme pro zatím. To bylo fajn, myslím, takže to ukončíme. Já děkuji, že jste sedět na to video, doufám, že se vám líbilo, moc se omlouvám, že teďka nevycházely videa, protože, jak říkám, byly docela problémy, kvůli kterým to nešlo vůbec. Nicméně doufám, že to bude asi dobrý, mějte se s tím pěkně, děkuji za sledování, pokud se vám to líbilo, tak hoďte like, případně komentář nebo nějakou cokoliv byste nám chtěli napsat. A přesně tak. Zatím ahoj. Za mě taky zatím ahoj.